Víš, jak mi říkají? Ne. Helikopterman. Oh shit. Oh fuck. OK. Tell me about the ocean moving in slow motion. Ježiši. Tak pojď, jo. Kamo, jedna ve jedna. To jaký L, čověče? Já si to nemůžu představit, jako. Můžeš jak ninja ve Fortniteu? Hej. Ty varo, ten slizon musel mět matku jako nějakou kalkulačku, ne? Wow. Hej, ale víš, co momentálně dělám? To vážně netuším. Hraju rugby, jako asi. Můj, ty vole, strašák. Do prdele. Říká si do prdele? Za to může to nás ten slizká bestie, vole. Tož mu dejí nějaký kombo. Do prdele. Říká si do prdele. Kráva blbá. Jo, mám ju. Píča. Potkal potkan potkaná, pod kamenem potkaná, potkal potkan potkaná, pod kamenem potkaná.